Díváte se na automobil, který je volbou pro individualisty. Nehraje si na sportovnost a už vůbec se vám nesnaží něco dokazovat. Lexus ES300H je jednoduše sám sebou a to v dnešním světě automobilů už rozhodně není obvyklé. Čau, já jsem Muldix a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme velmi zajímavé auto, které poutá daleko víc pozornosti, než by člověk vůbec čekal. Zástupce vyšší střední třídy totiž upoutá zejména svým okázalým designem a překvapivou délkou, která ve třídě překračuje jak německou, tak vlastně i zbylou konkurenci. Bez 2,5 cm na délku totiž tohle auto měří rovných 5 metrů. Je to fakt velký kus auta. A v interiéru je to samozřejmě znát. Místa je ve všech směrech dostatek, jen nad hlavou, kabina na výšku rozhodně není nijak zásadně přifouknutá, ale málo místa tady určitě není. Prostorová architektura interiéru modelu ES300H má ještě jednu velkou výhodu. Tohle auto je totiž co do akustiky jedno z těch nejlepších. To je dobrý, s tímhle autem bych nemusel hledat hladký cesty k tomu, aby jsme si v něm něco řekli. Protože s tímhle autem, i když jedu po tomhletom extrémně hnusným, hrubým, hrbolatým asfaltu, tak nic no. Tady je prostě a jednoduše ticho. A náznaky aerodynamického svistu se na dálnici objevují až daleko za rychlostmi, kterých u nás smíme dosahovat. Maximálka je potom omezena na 180 km za hodinu. Tachometrově 191. Ale o té to rozhodně není. Hned vysvětlím. Lexus ES300H je plnokrevným příslušníkem rodu Lexus. Možná, že někteří z vás teďka budou namítat, že tohle auto je postavené na stejné platformě jako například nová Toyota Camry, takže má pohon předních kol a vpředu napříč umístěný motor. Jenomže když odhlédnete od papíru, od tabulkových údajů, od všeho možného a s tím autem se prostě a jednoduše projedete, tak máte okamžitě jasno. Model ES300H je na první pohled okázalé auto. A přesně takhle jezdí. Vaše cesty proměňuje v ničím nerušená putování. A zatímco v ostatních konkurenčních modelech často člověk propadne té silniční vřavě, nechá se strhnout a ve finále je z té cesty akorát nervózní, v Lexusu ES nic podobného nezažijete. To všechno je tam venku. Ve vašem mikrosvětě vás to vůbec nezajímá. V Lexusu ES300H má člověk jednoduše okamžitý nadhled a přirozený odstup od všeho, co se děje. A právě to z něj ten Lexus dělá. Maximální výstupní výkon hybridní soustavy je 160 kW. A protože se mě řada z vás na Instagramu ptala, jak často je potřeba ten hybrid nabíjet, abyste byli schopni jezdit, což samozřejmě vůbec není pravda a překvapilo mě, kolik z vás skutečně už je tak trošku zblblí tím nabíjením, tak si to rozebereme trošku víc dopodrobna. Toyota a Lexus hybridní systém na podobném principu používají už velmi dlouho. Pod zadními sedadly je umístěná baterie. Ta ale nemá takovou kapacitu, aby čistě na elektrickou energii mohlo auto jezdit desítky kilometrů. Elektřina je tady od toho, aby Lexus využíval kdykoliv, kdy není potřeba vysokého výkonu, takže by zbytečně běžel spalovací motor. To znamená, když jedete ustáleným tempem, nově až do 120 km za hodinu, nebo při popojíždění ve městě. A ano, auto elektrickou energii nabije zpět do baterie buď rekuperací, anebo spalovacím motorem ve chvílích, kdy je to hospodárné. Pod přední kapotou je potom dobře známý 2,5 litrový čtyřválec s atmosférickým plněním. A tomuhle motoru prostě nevadí, že někdy běží a někdy zase ne. Že celý tento hybridní princip funguje, dokazují i první Priusy, které jsou dneska přes 20 let starý a ta auta pořád jezdí.
Jasně, původní kapacita baterie, tak ta se z nich vytratila. Díky tomu, že ta baterka ale není velká, tak není ani drahá. V současnosti, když ve starém Priusu budete chtít vyměnit baterku, stojí to zhruba 40 000 korun. Není to málo peněz, ale nejsou to 100 000, tak jako když máte elektromobil, který už má špatnou kapacitu baterky a musíte tu obrovskou baterii taky vyměnit. Navíc konkrétně v tomhle autě vás něco podobného bude zajímat, nevím, za 10, možná 12 let. A je tu ještě jedna výhoda. Díky tomu, že baterie není tak velká, no tak logicky není ani moc těžká. Testovaný Lexus ES300H tak váží zhruba 1700 kg. A to na 5-metrový sedan vyšší střední třídy opravdu není hodně. Takže shrnu to podtrženo. Takovýto hybrid nenabijete doma, ze zásuvky nebo někde u nabíjecí stanice. Ale dobijete ho na čerpací stanici pistolí, na který je napsáno Natural. Natankujete a jezdíte. Nic vás nezajímá. Zkrátka benzínový auto, který ale teďka zrovna zase jede čistě na elektrickou energii. Jakou to celý má výhodu? Dokonce i já s tímhletím velkým sedanem. Teďka aktuálně jezdím už pátý den za 6,3 litru benzínu na každých 100 km. A to dokonce i po dálnici. Je teda pravdou, že když na to auto šlapete trošku víc, tak na dálnici, díky tomu, že má ECVT převodovku, jedete ve vysokých otáčkách, tak začne docela baštit. Ale stačí se jenom trošku uklidnit, jet na dohled předepsaným limitům. Ostatně tomu autu se právě takovýhle tempo líbí ze všeho nejvíc a jezdíte i po dálnici přesně za tyhle peníze. To si myslím, že jako alternativa k těm úsporným motorům 2.0 TDI nebo něčemu takovému vůbec není špatný. A kdyby vám náhodou chyběl otáčkoměr, tak si samozřejmě můžete tady přepnout z režimu normál na režim sport. Otáčkoměr se okamžitě zjeví, dáte si to do manuálního režimu, což u bezestupňové převodovky může být docela divný, ale je tady 6 digitálně přednastavených stupňů, tak abyste mohli i řadit, když máte pocit, že vám to chybí, nebude vám to chybět, na to vemte jet. Ale je to zkrátka tady a když by se vám náhodou zastesklo, tak můžete pádlovat až do aleluja. Což v praxi znamená, že si budete buď zvyšovat nebo snižovat pracovní otáčky a s tím samozřejmě dostupný výkon a reakci motoru, která je velmi příjemná a taková adekvátní k tomu, co je tohle auto zač. Jak je na tom pružnost auta? Ono se zprvu zdá, že moc nejede. Ale zdání klame, a to hned ze dvou důvodů. Tím prvním důvodem je, auto přidává naprosto lineárně, naprosto plynule, bez jakýhokoliv škubnutí. A je úplně jedno, jestli jedete zrovna na elektrickou energii nebo na kombinaci spalovacího motoru a elektromotoru. Prostě je to plynulý a tím, jak je to plynulý, tak samozřejmě se to člověku nezdá tak rychlý, do chvíli, než se podívá na rychloměr a zjistí, že vlastně už zase jede 90 a rychlejš by jet ani neměl. A tou druhou věcí je Lexus ES300H neuvěřitelně klame tělem. A když jedete 90, máte pocit, že se ploužíte sotva 60. To samý ve 130, teď se schválně rozjedem na 130, už jedeme 130. A mám pocit, že jedu možná kilo. Takže asi tak. Ale když potom za to vemete, tak předjedete poměrně svižně. Přesto to auto má rádo plynulou, klidnou jízdu a chtě nechtě vás to možná dřív, než myslíte, naučí. Přátelé, jedeme po zimní břečce, po rozmrzlém sněhu, po marastu, zkrátka po tom nejhlučnějším povrchu, který na silnici potkáte. Do blatníků, do podběhů, hází bordel auto, mělo by být hlučné. Jedeme maximální dovolenou rychlostí 90 km za hodinu. Budu hladit volant, budu hladit palubku. Všechno to slyšíte, tady je ticho jako v hrobě. Palec nahoru. Co mě moc nepotěšilo, a abych se soustředil, abych vám to řekl správně, tak si tady na moment zastavíme. Tou první věcí je otevírání víka kufru. Když totiž otevíráte víko kufru poprvé,
tak chvíli dokonce hledáte, jak to máte udělat. Dělá se to takovým malým mikrospínačem, který je po pravý straně víka kufru. Když už víte, že to je zhruba někde tam, kde začíná pravá zadní svítilna, tak víte, kam máte sahnout. Ale absolutně nechápu důvod, proč to není uprostřed a není to trošku větší. Tím druhým je pocit z brzdového pedálu, do kterého nejdřív promlouvá rekuperace, a když brzdový pedál zmáčknete trošičku víc, na tu brzdovou soustavu zatlačíte, tak se teprv aktivují brzdový kotouče. Samozřejmě ten přechod není nijak markantní, není nijak razantní, rozhodně si nekousnete do volantu, nevystraší vás to. Ale přechod tam je a do chodu brzd prostě nepatří. A tou třetí, tohle auto, aby bylo tak vytlumené a zároveň tuhé, jak si Lexus zasluhuje, dostalo vzpěru za zadními sedadly. To znamená, že si je nemůžete sklopit. Na druhou stranu, kdo chce praktické auto, ten si koupí kombi anebo dodávku. Nikoliv manažerský sedan. Co mi naopak udělalo radost? Těch věcí je mnohem víc než jenom tři. Ale všechny se týkají jízdního projevu a toho, jak se ten Lexus řídí. Takže je celkově shrnu do jízdních dojmů. On Lexus ES300H je pohodlné auto. Ale je pohodlný úplně jinak, než jak si člověk představí, pokud zná například německá auta, německé konkurenty, o kterých by řekl, že jsou pohodlné. Ta auta všechna, aby mohla být pohodlná, tak potřebují být plavná. A to tenhle Lexus není. Hned vysvětlím. Tohle auto i díky své tuhosti a skvěle nastavenému podvozku dokáže neuvěřitelným způsobem tlumit a filtrovat cestu. Tady teď jsou díry. Teď bude terénní vlna. Teď. V tom autě je naprostý ticho pořád. Vy víte, že přes ty díry jedete. Vy to dokonce cítíte. Ale vás to nebolí a váš Lexus pocitově taky ne. Protože Lexus to takzvaně vstřebá do sebe. A vstřebá úplně všechno. Od železničních přejezdů až po ostré příčné Prahy. Prostě jenom udělá. Tutu. Vy víte, že jste přejeli ostrou nerovnost? Vy jste stále v centru dění. Ale byla stlumena na takovou úroveň, aby to komfort vaší jízdy nijak nenarušilo. Neuvěřitelný. Teďka se k jednomu blížíme, tak si to ukážem. Tak jedeme 30, což obvykle znamená, když jedete 30 přes ty Prahy, že to auto skočí, bouchne, něco udělá. Je to ostrý práh. Vy víte, že jste ho přejeli, ale v tom autě je to prostě jedno. Dáme si to ještě jednou. Já pořád nevěřím tomu, jak to auto všechny ty ostrý nerovnosti, ty přechody, ten nájezd, jenom ten samotný nájezd do toho stlačení tlumičů, jak dokáže krásně odžehlit. Díry předtím, hop, skok. Nic. Teď jsem dokonce ani nejel 30. Dostáváme se k pověstné třešničce na dortu. A tou není podvozek, ale je to řízení, přátelé. Ano, u auta, které si nehraje na žádnou sportovnost, člověk najde řízení, se kterým by prostě mohl žít do konce života. A to, co do tuhosti, co do pocitů a dokonce i zpětné vazby od kol, je tohle řízení dokonce lepší, než jaké najdete třeba v novém Porsche 911. Bez nadsázky. Tohle je prostě komunikativní auto od volantu. Dostáváme se k závěru a mě trošku dochází, že jsem vám vůbec zatím neřekl, jak se tohle auto chová v zatáčkách. Ono tím, že není úplně těžké, 1700 kg na podobně velký sedan není příliš mnoho hmotnosti, tak zatáčí velmi dobře, je velmi schopné, v extrému začíná být čitelně nedotáčivé, ale nijak tak, aby vás vyděsilo, zkrátka když už to přeháníte, tak přestává zatáčet. Ale můžete si být jistý, že pokud se tímhle autem někdy projedete, ba dokonce s ním budete jezdit často, že vám bude vlastně úplně jedno, jak tohle auto zatáčí. Je zkrátka schopné a to vám stačí, ale jízda s ním je úplně o něčem jiným. Tady je to o tom, že si člověk vychutnává tu přirozenou a všudy přítomnou lehkost, tu Lexusí noblesu projevu, která mimochodem v Toyotě Camry na stejných základech, ta tam prostě není. A jezdit s tímhle autem je neobyčejně osvěžující. Člověk si tady za volantem prostě odpočine a do toho všeho, k tomu pohodlnému podvozku,
má ještě ke všemu cit v rukách. Nevím, jak to ty kluci japonský dělají, ale i tohle auto, který už je předokolka a nahrazuje GS-ko, což samozřejmě v očích petrolheadů je trošku škoda, tak ale rozhodně má daleko víc co říct, než jsem si myslel. Asi tak. Přijeli jsme do cíle naší dnešní cesty, stejně tak jako do cíle našeho dnešního povídání. Říkáte si, no jo, byla to skvělá kára, ale tak to tak jako auta za 2 miliony bejvaj, že jo? Bum, a všechno je jinak. Tohle auto totiž ceníkově. Konkrétně tohle auto, ve kterém sedím, to není auto za 2 miliony. Tohle auto, včetně daně, je za 1 249 900 korun. Ano, to je stále hodně peněz, ale schválně jsem koukal do ceníku konkurence a třeba takové Audi A6 s motorem 2.0 TDI, oni to teda označují jako 35 TDI a nově má základní verze výkon 120 kW, což je o 40 míň než je tady, tak za takový auto dáte přesně minimálně o 200 000 korun víc. 2.0 TDI. A nebude to takhle tichý auto, nebude to takhle vybavený auto. Takže suma sumárum, já osobně pořád nevnímám Lexus jako synonymum pro dostupný. Ale tohle auto částečně dostupný dokonce i je. Takže asi fakt klobouk dolů, no. Protože za ty prachy to bylo neobyčejně příjemné svezení. Přátelé, já vám moc děkuju, že náš projekt sledujete. Pokud ho chcete podpořit, tak se neváhejte připojit do naší komunity za 3 koruny denně. Tam na vás čekají soutěže do budoucna, nějaké setkání s náma a budu se těšit u dalšího videa. Tak čus. Seš kámoš. A miluju tyhle ty japonský klaxony. Že to tam opravdu je na spínači a není to nějaká přednastavená řídící jednotka, která řekne, ano, já mám za úkol dávkovat toho klaxonu tolik, pokud dostanu kontakt. Ale je to jenom na vás a můžete třeba někoho pozdravit tím klaxonem. Je, to je správný.